Fotbalový prázdninový půst zpestřilo utkání českého poháru. Místní fotbalový divizní klub hostil soupeře druhé nejvyšší soutěže, druholigové Neratovice. Efektivní technickou hru hostí se snažili domácí eliminovat bojovností. V páté minutě utekl po levé straně náctkou a jeho výborný centr proměnil Fukač se šestkou. To byl první gól do naší brány. Domácí v žádném případě nerezignovali. Do šancí se dostal dvakrát Matějček se šestkou i Vašata se čtyřkou, ale neměli přesnou mušku. V 15. minutě kopali hosté po faulu penaltu, ale extraligový Jindráček se čtyřkou lomského v brance, který střelu vystihl, nepřekonal. Hosté měli jasnou převahu, ale domácí odolávali. Do nádherné tyčky naběhl v 25. minutě Obrtlík se sedmičkou, posila hostí z SK Most. Obešel i golmany Lomského a střelil druhý gól hostí. Další šance v stranách zůstaly nevyužity. Ve druhém poločase se obraz hry příliš nezměnil. Domácí se snažili, ale hosté byli pány na hřišti. 420 diváků ale bylo srdnatostí a bojovností domácích fotbalistů spokojeno. Do fotbalové atmosféry zapadl velmi dobrý výkon rozhodčího Marešky. Skore utkal v 89. minutě Prášil, který před golmanem Lomským nezaváhal a střelil za hosty třetí gól. První mistrovské utkání se hrají Kralupy v sobotu 12. srpna v 10 hodin 15 minut. Na hřišti v Olších přivítají fotbalisty z Neštěmic.